Ahoj dámy a pánové, vítám vás na kanále Kricak u další epizody ze hry Farming Simulator 22, konkrétně z mé série na mapě Letniny ze série Farming Manager. Já budu dneska pokračovat tam, kde jsem skončil, a to je nastavování odvozce od traktoru přes překládací vůz. V minulé epizodě jsem překládací vůz ovládal já, respektive traktor, který ho tahal, odvozce potom od toho čekacího bodu do sila, v tuhle chvíli to bylo místo na výrobu krmiva pro prasata, odjížděl přes Autodrive. Já bych to chtěl dneska ještě trošku víc automatizovat, protože to je takový ten můj cíl a takový ten můj hlavní plán a vize v téhle té sérii. Je trošku samozřejmě jiná než třeba ostatní série, kde já nebo jiný hráč jedeme s jedním strojem, s jedním traktorem, případně se použije nějaký follow me nebo pomocník přímo ze hry. Já chci a baví mě to dělat trošku jinak, to znamená opravdu chci to co nejvíc automatizovat, mít spíš takový zemědělský družstvo, mít co největší provoz těch strojů. No a samozřejmě jsem ve fázi různého nastavování a vymýšlení a hledání možností a řešení. Takže já bych tady dal další bod, a to je překládka 47, protože jsem na poli 47, aspoň doufám, že jsem na poli 47, přesně tak. To znamená, semka by ten traktor měl následně vlastně přijet a tady by měl zastavit a měl by mít tendenci překládat, nebo respektive vyložit ten překládací vůz. Potom se následně tady k odsuď může zase vrátit, tak doufám, že jsem udělal správný bod, přesně, že jsem neudělal, takže tady tohle to smažu, takhle, tak, tohle to sem a vrátí se zpátky, vlastně případně se může vrátit zpátky na to pole. Tam jde o to, že on, když se bude vracet na to pole, tak ještě bude očekávat nějaký bod, na kterém bude případně čekat. To znamená, že já tady ještě udělám jeden bod, ten udělám třeba tady, v tomhle místě trošku dál, ten můžu udělat třeba tady, a tenhle ten bod si pojmenuju jako čekání 47, to by mohlo taky fungovat. Tak, paráda. No a teď to zkusíme nastavit právě tady k pomocí toho Curseplay modu. Jsem na to sám zvědav, jak to bude fungovat. To znamená, já když tady dám Curseplay mod, tak co mu tady dáme? Combine, to znamená vyprázdnit po naplnění. On má tady k odvoz od kombajnu, jasně, tomu můžeme nechat. Tady mu dáme jenom, kde to máme. Tak 47 je tady. Takže když dáme, jo, teď tady máme 47, tak pole 47 má, vykládka kombajnu, jasný. Takže jinak, vykládka 47, paráda, zahájit úkol, tak jo, takže tohle to máme, tady na tom poli hledá kombajn, a tady k mu potom dáme, aby vlastně se přepínal na Curseplay, a aby jezdil, kde to máme, aby tedy jezdil nakládka, takže tady zkusíme dát čekací bod, to, co jsme teď udělali, to znamená čekání 47, vykládat zkusíme překládka 47, vozí řepku, řepka, kde ji máme, nebo někde dole, tak, vypneme tohle, zapneme tohle, super, to můžeme pustit. Přeskočím do kombajnu, zkusím pustit kombajny a uvidíme, jak to celý pojede. Jsem na to sám zvědav, jestli to bude fungovat nebo to nebude fungovat. Zkouším to také přes ten Curseplay poprvé, nemám to, abych řekl pravdu, předpřipravený a předzkoušený. Tak, tady jenom musíme pustit tyhle ty kombajny, takže já začnu tímhle s tím předním, což není problém, oni by tam měli mít a mají trasu, takže tady já jenom pustím na nejbližším, super. A tady v tuhle chvíli pustím teď na nejbližším i tenhle ten kombajn jeď. Tak a uvidíme, co tam ty kombajny udělají, co vymyslí a jak to celý bude fungovat. Já doufám, že to bude fungovat celý dobře, takže si na to počkáme. Ono samozřejmě vzhledem k tomu, že ten překládací vůz je poměrně velký, tak asi to bude chvilku trvat, než ho naplní a než půjde překládat. Takže jsem na to ale sám zvědav. Já se mezi tím můžu přeskákat na další stroje. Tady mám dva kombajny, kteří tady čekají na další úkol. Ty já ještě nechám čekat, taky bych tu případně potom mohl využít nebo vyzkoušet překládací vůz. Ještě tu chvilku asi nechám, anebo je pustíme. Pustíme to, ať to stihne. Mám tady všechno nastavený, takže tebe pustíme a pustím tam hned i ten druhý, protože ten pojede hned za ním. Tady jenom změním tohle. Počkám, až se tamhle ten vymotá.
nastaví se na počáteční bod, potom ho pustím a pustím jim tam rovnou i odvozce. To je mise na poli 84, takže to by mělo být taky v pohodě. Tady pojedu klasicky odvozce přes ten autodrive, protože tam nebudu využívat ten překládací vůz. Tak a tady mám na to traktor připraven, jenom se podívám, mise na poli 84, to znamená, to vozíme do Harryho Varna. Harryho Varnu bych měl mít tady udělanou, to znamená, dáme tady k kombajny pole, když se kouknu, tak tenhle ten bod, který tam byl, tak je bod 82, takže sice pole 84, ale bod se jmenuje 82, protože je to společný bod. A Harryho Varna tady, a jo, nemůžeš najít, jo, jedeš najít servisní dílnu, nebo nemohl najít servisní dílnu, nevadí. Tak, on se tady jde otočit, takže úplně v pohodě. Co tu máme dál? Tady jsou tedy, jo, tady je tahle sklizeň, tady k ten, tak, tady k nemůže vysypat, a nevím proč, tady k má stále tenhle ten problém s tím sypáním, už jsem to řešil minule. Tady budu muset nejspíš ten bod, tady ty prasata trošku posunout ještě, aby se tam i s tím opavákem dokázal teda vysypat. Tak, vysypeme, protože ten tam jezdí v rámci mise, právě z toho pole 47. Tak, a uvidím, co ten za ním, ale ten si myslím, že by to měl vysypat bez problému. Uvidíme, jak mu to půjde, jestli vysype bez problému, nebo jestli s tím bude mít nějaké problémy. Zatím vypadá, že taky nemůže sypat. A proč nemůže sypat tenhle? Tak, divný, když ho vypnu autodrive, tak můžu normálně sypat, nevadí. Každopádně, pole 69, mise na pole 69 dokončena, vidíte, že tady je 100%, takže s tím můžu přijmout penízky, to znamená pozbírat, paráda, koukneme, jestli nám nepřibyla nějaká nová mise, třeba právě obdělávání na poli 69, určitě přijmout zakázku, protože my se potřebuju. No a já tenhle ten traktor, já ho zastavím a pošlu ho na statek, protože já mu budu muset dát kultivátor a pojedeme obdělávat. Tak jasně, paráda. Tenhle ten vypadá, že tedy jede sypat kombajn. Je blokován objektem, už není blokován žádný objektem. On tam má totiž nastaveno, že vyprázdní po naplnění 85%. Tak, uvidíme, co to bude dělat. Jede tedy někam ke kombajnům. Bude tam jezdit jediný potom. Tak, tamhle někdo sklízí pšenici. Nemohl najít servisní dílnu, to teď úplně řešit nebudu. Tak, stojí. Dokončil práci. Aha, tady máme dokončenou práci ze sbírání slámy. Takže toho tam pošlu, vysype, prodá slámu. No a já můžu potom vlastně vyrazit, kultivovat další políčko, protože budu mít volný traktor. Super, takže to máme. Já se teď přepnu tady, uvidíme, jak sem pojede s tím vlekem. Už se tam snaží srovnat přes CursePlay. Takže uvidíme, jak mu to půjde. Odvoz od toho kombajnu, z toho takový strach nemám. Tam si myslím, že se s tím překládacím vlekem srovná. Ale víc jsem zvědavej na to, jestli následně bude fungovat ta překládka, překládací vůz a tamhle ten čekající odvozce. Další věc samozřejmě je ta, že budu muset u každého políčka, kde to budu chtít používat, trošičku právě překopat a změnit to své nastavení těch tras, které mám, protože to moje nastavení úplně nebude podporovat tuhle tu situaci. Nemám tam ty body udělané tak, aby to šlo poměrně snadno posílat, aby tam byly ty právě čekací body, aby tam byly ty body vykládky a další důležitá místa, která já na tohle potřebuji. Tak, takže vyloží, paráda, vykládá, tam to je dobrý, je to sice teda hodně na hraně, je to hodně na hraně s tou vykládkou, já pak možná budu muset trošku ho posunout, uvidíme. Jo, vidíte, že to je fakt jako na hraně ten trigger, ale naštěstí to vypadá, že by se tam mohl chytit. Tak, tenhle ten bude, je tady ta trojka, tenhle ten, to je ten s tím odvozcem, vidíte, že teoreticky čtyři ty kombajny by do sebe měl vysypat.
takže uvidíme, jak to půjde a potom by to měli tamhle převést. Tak, přibývají peníze, přibývají, protože tady prodávám slámu, což je super, to jsou další poměrně důležité penízky do kasy a k tomu, abych mohl v budoucnu nakupovat další stroje nebo další políčka, protože mám tedy z toho políčka odvezeno všechno, tak já bych v tuhle chvíli, tak až to prodá, paráda, prodal, tak já ho odvezu zaparkovat jenom ten vlek, tady ho píchnu pod tenhle ten přístřešek, no a asi bych s traktorem vyrazil kultivovat to pole 69 právě, abych zase něco ještě vydělal, takže tady jenom couvnu pod přístřešek. Tady to také uklidím. Super. A zapojím kultivátor, nebo disky spíš, než kultivátor. Tamhle ten, co furt hlásí, že nemůže najít servisní dílnu, no. Musím ho pak opravit. Tak, takže tady zapojíme tohle a jedeme na pole 69, kde budu tedy plnit misi. Super. Kouknu, jestli bod 69 tady mám. Myslím si, že bych ho tu měl mít. Takže pole 69 to bude tady, by bylo, případně je tady. Tak a chceme udělat trasu, to znamená, tak 69 mám, takže vymazat aktuální trasu, když se koukneme na 69, tam jsou jenom kombajny, takže dáme žádná trasa, najdeme pole 69, které je 70, 69, to je tady, tak. Polní práce, umístit pole, takže bych mu to mohl umístit třeba semka, zapnout generátor tras, tak asi si myslím, že jsem s tím docela v pohodě, s tímhle s tím, jo, proč ne, to může být, možná mu tam můžu dát třeba víc souvratí, tak určitě to může být v pohodě, takže uložíme 69, uložit trasu, aktivovat, takže to je 69 a jsou to disky. Tak disky jedenkrát, tak paráda, na prvním bodě, tady vyjeď na pole a vyraž, super, paráda. Já se kouknu, tohle to, jo, to je tady podvoz pšenice, takže to je úplně v pohodě, ale mě teď zajímá, tenhle ten tady tedy odpočívá, jasně, to využiju za chvilku. Tenhle ten má v tu sobě 4400, takže zatím to jde dobře. Uvidíme samozřejmě, jak to bude, až bude najíždět tamhle z té koloně těch traktorů, jak jsem tam nastavil ty body, jak jsem tam jakoby odhadl nastavení těch bodů, kde ty body mají být nebo nemají být, a potom samozřejmě uvidíme, co s tím dál. Já se taky podívám ještě na dobytek, protože samozřejmě mám i živočišnou, takže zdraví 100%. Vidíte, že tady mám býka 18měsíčního, tady máme jalovici 13měsíční, 72%. Ještě se nenarodil, takže mám tady krávu, která se teprve narodí, ne, samozřejmě tím je myšleno, řekl bych to, že není březí, nebo že se neotelila, tak to samý tady, 83, 88, každopádně slámu mají, vodu mají, krmiva mají plno, seno, trávu v tu chvíli neřeším, mléko nedávají, protože právě neměli ještě pelátka. Takže tohle je v pohodě, tam asi nemá cenu navážet krmnou směs, ještě se podívám, co nám to tam pípá. Tenhle ten furt nemůže najít servisní dílnu, no. Každopádně, já jsem se chtěl ale podívat ještě tady na výrobu, jak to máme s výrobou krmiva. Takže krmná směs, co nám tam chybí, chybí nám tam seno, takže tam bych potom navozil nějaké seno a minerální příměsi máme a krmnou směs ještě také máme. Protože mám i pole kukuřice, tak já bych chtěl příště zase trošičku ještě pohnout s vyvážením té vlastně siláže, abych tam to měl hotový, protože tý tam mám poměrně hodně, tenhle ten tady bohužel takhle jezdí, jsem tam, přemýšlím, jestli mu sem nepošlu ještě posilu, protože je tu sám a bude jezdit poměrně daleko, takže já bych mu tam poslal, tady ty nechám tady, ne, tak, aha, tenhle ten se tady seknul takhle. Nevím, proč se mi tu také vždycky seknou, i přesto, že tu trasu mám žlutou, to znamená, měla by to pro ně být jenom jakoby vedlejší trasa, to znamená trasa, na kterou vyjedou jenom v případě, že musí po té trase do cíle, respektive, že na té trase je cíl,
jo, což tenhle ten vůbec teď nesplňoval a nevadí, ale já chci tohle taky ne, tohle chci, můžu tam možná poslat i, tak, a to je 82, můžu tam poslat tady k 706, to je pole 82, tak, odvoz od kombajnu a vozí se to do Harryho Varny, takže Harryho Varna můžeš vyrazit. Tak, paráda. Ty můžeš jet, takže tam budu mít dva odvozce a tenhle ten stroj tam já zaparkuju vlečku, protože tu teď nebudu potřebovat. Takže tam zaparkuju vlečku a můžeme se jít podívat na nějakou další práci. Mohl bych možná taky se kouknout trošku na vlastní políčka, jestli tam není něco ještě potřeba, trošku se projet, co a jak tam udělat. Koukám tamhle jenom po očku stále na inspektora, mě zajímá hlavně traktor označený 3, to je 2, 4, 6. traktor od spodu, aktuálně tam má řepka, tak já to i budu dávat naopak, ty vleky ještě žádný nemám. Tak, aktuálně je tam řepka 4479, to je právě ten vůz nebo ten traktor s tím překládacím vozem. A to je to, co mě bude zajímat. Tak, takže tohle to máme odpojený. Já když se dojedu podívat na svoje políčka, mě jenom teď zajímá, jestli jsem z nich už obou svozil slámu, nebo jestli mi tam zůstala nějaká sláma ještě ležet a vypadá to, že je to svezený, že tady i to druhý slámu již nemají. Můžeme se ještě podívat na mise, co tam máme. Takže tady je balíkování, hromada balíkování, ale tam bohužel balíky siláže, já se kouknu, jestli je tam někde balíkování, kde nemám dělat balíky siláže, protože pokud tam všude budou balíky siláže, jakože to vypadá, že jsou, tak s tím já toho moc neudělám, protože balíky siláže, já zatím nemám ovíječku na to, abych dělal balíky siláže. Takže tady jedu sklizeň, vidíte, že většina těch misí je těsně před dokončením, protože jenom musím někde ještě sklidit nějaké pole, tady oves, tady pak bude žitovec na 77, tady k aktuálně pšenice na té 84, takže to vidím i tady k nahoře, že mám ty mise skoro dokončený, což je super, takže já tady s tímhle s tím traktorem můžu v tuhle chvíli couvnout, můžu ho na chvilinku odstavit, protože aktuálně pro něj úplně nemám vyžití, případně bych mohl jít odvážet tu siláž, ale úplně nechci na to využívat tenhle ten traktor. Takže já ho tady jenom na chvilku zaparkuju, on si odpočíne, ono to nevadí. Můžu dotankovat, koukám, že má skoro prázdnou nádrž. Jinak koukám, že už se doplnil další fůru té řepky, 6228. Takže já jenom tady doplním naftu. Tak, musím nastoupit, paráda. A zkusím se tedy přepnout semka. Protože tady by za chvilku ten kombajn měl, víte, že ten jeden má 1700, ten třetí od zhora, to znamená, ten jakmile bude plný, pojedu ho vyložit a potom už bych měl s tím překládacím vozem jít vysypat a naplnit tamhle ty dva traktory. A na to jsem nejvíc zvědavej, to je vlastně to, co mě v tuhle chvíli ze všeho nejvíc zajímá a ze všeho nejvíc jakoby je to taková opravdu neznámá v tuhle chvíli pro mě, co to vlastně udělá. Jestli to bude fungovat, nebo to nezafunguje, jestli tam budou špatně ty body, jestli se někde sekne, tak to potom vyladit. No a do budoucna už potom tady mi bude klidně stačit vlastně jeden odvozce, protože ten se bude stíhat točit ideálně, samozřejmě by potom bylo odvozce, aby kapacita toho odvozce odpovídala kapacitě toho překládacího vleku, aspoň v mých očích by to bylo potom ideální, jo, ale uvidíme. Tak, tady teď koukám, nevím, co tu teď tyto dva tvoří, proč jeden stojí, druhý stojí, takže uvidíme, jestli se rozjede nebo nerozjede, já doufám, že jo, tak teď přesně jak na potvoru, když se člověk kouká a chce vědět, jak to dopadne, tak spolu přestanou komunikovat nebo co tvořej, uvidíme, jo. Jasně, on jenom by dojel moc ten kombajn před sebou, proto zastavil. Jo, nechtěl ještě úplně vykládat, on zastavil zejména z toho, že by vlastně byl moc blízko tomu kombajnu, který je před ním. Tam potom samozřejmě předpokládám, že když budou ty kombajny na konci trasy a nebudou úplně plný, že úplně vysypat nepojede s tím překládacím vlekem, ale to nevadí, to už potom jsem zase schopnej vzít ručně, vysypat a přejet semka a vlastně všechno to odeslat.
Takže tohle si myslím, že za chvilku už bude. Chvilku počkám, protože to je to, co je taková hlavní náplň dnešní epizody a to, co mě v dnešní epizodě nejvíc zajímá a nejvíc se na to těším, jak to dopadne. Za chvilku budeme mít sypání, takže uvidíme, jak to půjde. Já doufám, že to dopadne dobře. Je to přesně to, proč tady čekám. Jsem fakt zvědavý, jak to dopadne, jestli mám ty body nastavený dobře. O to opravdu jde. A to je i to, co mě přesně na téhle sérii nebo na tomhle stylu hraní baví. Takový ten skoro až adrenalin, takový to očekávání, jestli to jako dobře dopadne, jestli to bude dobře nastavený. A opravdu beru to jako výzvy, prostě, že jo, člověk má nějaký problém v uvozovkách, nastav tohle, ať to funguje takhle a takhle a teď to člověk musí nějak zkusit vyřešit. A to je přesně to, co mě prostě na téhle té sérii, na sérii Courseplay Autodrive baví. Je pravda, že to nemusí být pro někoho úplně taková ta série na to odreagování, prostě úplně vypnout, sednout za volant a jezdit, ale mě opravdu tohle to baví. A myslím si, že je to právě zase v tomhle tom trošku jiná série než třeba ostatní série. A myslím si, že každý si najde své fanoušky, své diváky, něco více diváků, něco méně, ale o tom to je. Hlavní je, že je to stále hra, stále to musí být zábava, aspoň takhle k tomu já stále přistupuji. Takže tamhle ten kombajn vypadá, že je na konci. A to je přesně to, co jsem taky říkal, že si myslím, že on ho pak úplně nepojede vysypat. Nebo pojede ho vysypat? Jo, pojede ho vysypat, takže super. Teda uvidíme, kam zahne, co udělá. 900, no to by se mi spíš líbilo, kdyby vysypal ten druhý, protože tady vysype 900. Ale ještě si stále nenaplní ten překládací vůz doplna. Uvidíme. Tak. Takže on napsype 900 a jsem zvědavý, jestli to pojede vysypat, nebo jestli ještě bude čekat na ten druhý kombajn. V tuhle chvíli já vlastně neřeším žádné jiné stroje, které na té mapě v tuhle chvíli mám, které se mi tam aktuálně pohybují. Tak a jedem? Tak jedem. Kam jedeš? Jedu k bodu na klátky. Takže ještě nepojedeš vysypávat? Ještě jedeš k tomu druhému kombajnu, nebo co budeš dělat? Jsem opravdu zvědavý, kam jde, protože on má 86%. A vyprázdnit po naplnění 85%. Takže uvidíme. Já bych tam tuhle chvíli zapnul tohle. Ať vidíme. Ať vidím, co a jak dělá. On by měl samozřejmě, on se jede chytit z blbý strany. On by se měl otočit, protože z téhle strany on nebude schopný tady k takhle zahnout. Jo. Takže otázka, kam jede. Co bude v tuhle chvíli dělat. Jsem na to sám zvědavý. Jestli se jako už také rovnou chytře otočí. No, chytrej. Tak. Nevím, jestli je moc blízko. Vypadá, že je moc blízko. To vypadá, že je tam moc blízko, že proto nezačne sypat. Já zkusím teď udělat jednu věc a jenom potřebuji zjistit, v čem je problém. Takže já tady udělám to, že si zkusím zapnout extra sílu. A zkusím, když bych, si mi to teda dovolí. Nedovolí? Nedovolí. Chtěl jsem to tam trošku posunout, ale zkusím to ještě jinak. Zkusím tenhle ten odvolat. A jestli když tam najede ten druhej, mně totiž přijde, že je moc blízko. Jo, což je i teď vidět. Teď se tady srazí kluci, stůj. Tak, jo. Takže to musíme ještě trošku tady potunit. Potuníme to tak, že tohle to zkusíme takhle odsunout trošku dál.
A tady tohle bych odsunul trošku dál tady tím směrem. Tak, tenhle ten teď někam pojede. Uvidíme, co bude, jestli to zkusí znova. A jestli to tentokrát už klapne. Podle mě byl moc blízko, to znamená, že ten trigger, i když to jakoby opticky vypadalo, že je nad ním, tak si myslím, že ten trigger to úplně nevzalo. Takže to zkusíme znova, uvidíme, co tenhle ten teď bude tvořit. Každopádně, já bych znova zkusil ještě tady tenhle ten traktor tam poslat, abych... Takže to znamená, já se s ním tady trošku vrátím a pošlu ho tam, aby najel opravdu tak, jak bude pak případně stát, protože teď je tam posunutý, že jo, narazil jsem do něj tím traktorem, takže je posunutý, ale najel tam pěkně. Já musím říct, že tam najel pěkně s tím překládacím vlekem. Ani nevím, jestli tam teda musí mít ty body na tom autodrive, protože mi přišlo, že on ani na ten autodrive vlastně se nepřepnul. Takže to uvidíme. Každopádně ty si sem pojď zpátky stoupnout. Trošku jsme to tu posunuli. A uvidíme, co to udělá. Tady tohle to posunu taky trošku dál, víc do toho pole, aby se tu vedle sebe vyhly. Aby do sebe nenabourali potom, případně. Když by tu ten jeden stál a ten další odjížděl odsud. Takže to uděláme takhle. Tak, tohle to můžeme nechat. No, a jsem na to zvědavý, to znamená, tamhle ten se jede zase překládat, a on už je plnej, 8320, takže by v tuhle chvíli podle mě měl opět chtít hledat to místo té vykládky. Takže na to kouknem, jestli opět bude hledat místo vykládky a bude se snažit to přeložit na ten vlek. V tuhle chvíli by to byl tamhle ten opavák, já věřím, že by to chtít udělat mohl, samozřejmě otázka, jestli jo nebo ne. Na to si počkáme, věřím, že už teď tam právě pojede. Jedu body na klátky. Tak. Takže pokus číslo dvě. Pokus číslo dvě, uvidím, věřím, že bude pokus číslo dvě úspěšnější. Že to opravdu bylo jenom jakoby tím posunutím tou lokací jednotlivých těch bodů. Protože, nebo tou lokalitou, místem, umístěním, to je jedno, jak to pojmenem, lokace, spíš něco jiného, to je nějaký prostor, ale to je jedno. Každopádně, že to bylo opravdu jenom tím, že byly ty body moc blízko k sobě, nebo ty trasy moc blízko k sobě a ten trigger tam potom nedošahl. Takže druhý pokus a jsem na to zvědav, jak to v tuhle chvíli zafunguje. Takže načetl, zvedá. Paráda. Takže teď už je to teda hodně na hraně ještě. On jakoby sype, jak vidíte, dost do strany. Jo. Takže je to opravdu furt ještě hodně na hraně. Takže já bych ještě si myslím mohl tu trasu, já posunu tu autodrive pravou, tu zelenou, takže tu si myslím, že bych mohl ještě posunout víc ještě doprava, aby tam byl přece jenom ještě větší ten prostor. No a tady je výhoda, že ten opavák je větší než ten překládací vůz, takže super. Došlo k tomu a odjíždí vlastně případně dál. Teď tady zůstane stát, to je další věc, o kterou mi šlo, aby když tady zůstal stát, aby případně mohli ty odvozci odjíždět. Takže paráda. Takže tohle to vypadá, že funguje, bude to chtít ještě samozřejmě trošičku donastavit, ale v tom bych neviděl žádný velký problém. Tady já si jenom ještě vezmu tenhle ten truck combine, protože bych vyrazil skvěle ještě tady ten roh, když už tady jsem. Za prvý tady uhnu. A sklidím tak X. Sklidím ještě to, co je tady. Ať máme hotovo. Plant, super. No, vidíte, tamhle zase jede překládací vůz. Takže zase jede přeložit. Ten opavák, ten má 83% naplnění, teda máme to oranžové číslo cirka uprostřed. Řepka 8321. Takže to tam máme. Tak myslím si, že využívání toho překládacího vleku může být zase trošku takový oživení. Nebudu to používat samozřejmě na všech polích, na nějakých polích to využívat budu, na nějakých ne.
Možná na těch velkých by to využíval, ale musíme, říkám, tam zkusit udělat samozřejmě ty trasy, aby se tam vešly ty body, které tam, nebo ty stroje, které tam čekají, aby se tam vešly i další stroje. Tak, tohle to já bych viděl, že je v pohodě, že můžu říct, že tady mám dosklízeno. Myslím si, že na druhé straně taky ještě v tom rohu by se něco mohlo nacházet, tak já tam ještě přejedu, abych to tam ještě dosklidil. No a tohle pole tedy máme, myslím si, že když to ukončím, že mi sem skočí zase možnost právě toho udělat tady kultivaci. Já bych příště chtěl se zaměřit i na prodej té siláže, takže věřím, že když tam začnu prodávat i tu siláži, zase penízky poletí, abych mohl případně koupit i nějaké další políčko a nebo i nějaký další stroj, ale spíš v tuhle chvíli možná i další stroj. Chtěl bych nějakou tu ovíječku, úplně se mi zatím nepovedlo najít nějakou retro, která by fungovala a i třeba pěkně vypadala. Ona asi nebude úplně fungovat přes Autodrive Courseplay. Vím, že Courseplay má nově i možnost hledání balíků, de facto, že stroje umí hledat balíky přes Courseplay. Ale co jsem třeba zkoušel ovíječku, tak ta si s tím vůbec nevěděla rady. Tam to spíš bude opravdu na takový ty velký, který to nabírají, najdou na balík, zabalí. Já měl nějaký mod, kde vlastně jakoby to byla ovíječka, která fungovala tak, že se zacouvá. Tak, ale já teď udělám tohle, protože tady vidím, že tenhle ten jede zase vysypat. A uvidíme, jestli ten traktor, kolik on má. No, on nemá moc, on má, no, 1300, no, to by mohlo. Tak, doplnit ten opavák, jestli vyjede opavák nebo nevyjede. Ne, stále čeká. Tak, já se tedy vrátím zpátky ještě tam do toho kombajnu. Tam, když podle mě teď vysunu rouru, tak by se tam měl zase vrátit s tím překládacím vozem. Tak, mise 98, 91, 92, 94, super. 69, tam může pěda 30, je ta kultivace, takže to naskakuje pěkně. Tak, zkusíme tohle, jestli sem pojede s tím překládacím vlekem, i když nejedu přes. Měl by sem podle mě jet, měl by hledat traktory na poli. Takže uvidíme, jestli se rozjede, jestli sem pojede nebo nepojede. Jestli mu vadí to, že nejsem přeplej přes Courseplay. Vypadá to, že jo, protože se zatím stále nerozjel. Takže to nevadí. Ale každopádně vidíte, že vlastně v tuhle chvíli by tohle pole úplně krásně zvládly dva traktory. No, jeden s tím překládacím vozem a druhý vlastně s tím opavákem a úplně v pohodě by to zvládli. Já teď zkusím najet, kolik mám, 163, tak zkusím jenom na hulváta najet k tomu opaváku. Jde mi o to, jestli se rozjede nebo nerozjede. Věřím, že jo, tamhle už se vrací další traktor, ale ten už je tady v tuhle chvíli vlastně úplně zbytečný. Tak. Super. Tak jo, já tady zavřu ty trasy. Takže pole by bylo hotové. Myslím si, že mi to funguje pěkně, že ten odvozce jezdí dobře. Otázku, jestli tam opravdu potřebuju ty body, který se tam udělal přes ten autodrive na toho odvozce, respektive na ten překládací vůz. Takže tohle pole máme dokončený. Ode mě je to tedy všechno, mějte se pěkně, se daří a já se na kanále Krejcak u další epizody budu zase těšit. Naslyšenou, naslyšenou a tak dále. Tak ahoj! Děkuji za shlédnutí dnešního videa, děkuji také za vaši podporu. Dále děkuji členům úrovně Krejcárek Senior, kterými jsou Daniel Sokol, Barry, Richard, Pavel Černil a Farz17. Takže díky všem a u dalšího videa na kanále Krejcák se zase budu těšit na viděnou a naslyšenou.